Wow, video, který nemá 10 minut, kdo by to bude čekat? But if you close Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude po hrozně, možná to bude i rok, půl rok, možná, že to bude opravdu i rok, co jsem točil nějakou informačku nebo něco takovýhleho. No prostě máme tady informačku. Tyvo, informačka, tohle to už se snad ani nepoužívá takovýhle slovo. Prostě máme tady informační video, prostě jak jste si z názvu všimli, tak budu mít teďka nějakou menší pauzu, která bude trvat jeden, maximálně dva týdny, opravdu dílek dva týdny by to opravdu nebylo, je možný, že příští týden už, nebo za týden už určitě bude video, doufám v to teda. A je to z pár hlavních důvodů a to z toho, že poslední dobou nemám moc času. A hlavně, když jsem si teďka myslel, měl jsem natočený dvě videa. Já jako jsem zvyklý, že všechno funguje tak, jak má, tak nic moc věci nekontroluju. A když jsem natočil poslední dvě videa, tak jako teďka jsem si v posledních několika dnech říkal, mám natočený videa v pohodě, teďka před půl hodinkou jsem usedl ke kompu, že to tady se stříhám, že to zítra vydám, nebo během příštích dnů to vydám ty videa. No a otevřel jsem ty videa a byly to zrovna videa, na který jsem byl strašně pyšnej, díky bohu to nebylo video, kde bych s někým byl, byly to naštěstí videa, ve kterých jsem byl sám, takže to nebylo omezení i pro někoho jiného. Ale prostě videa nevyšly, prostě ty videa, místo toho, abych natočil Clash Royale třeba, tak jsem natočil Černo. Já vám sem hodím teďka záběr toho, jak to vypadalo, jak vidíte, tak tam jsou normálně rohy Bluesteku, což takhle být rozhodně nemá. Že i dá, protože do Golem decku se to i nějak tak hodí, ale nakonec se tam teda nedal, tak jsem si připravil Hoga na další paš, protože jsem věděl, že jemu může stačit taky jeden push na to, aby mě zničil. Naštěstí krát a prostě ty videa se nepovedly. Já jsem nečekal jsem to vůbec, jako nevěděl jsem, že se něco takového může stát. A dost mě to zklamalo, protože jako přijít o dvě videa, dohromady ty videa můžou mít třeba hodinu. Přitom jako příprava na ně všechno tadyhle, to prostě najednou je všechno pryč, obě ty dvě videa, což mě hrozně mrzí. A to mě teda taky nějak tak jakože deprimovalo. A hlavně si myslím, že poslední dobou byly, i když nebyly ty videa zase tak často, tak si prostě myslím, že tu pauzu potřebuju na nějakou tu chvilku. Myslím si, že jste na to nějak tak zvyklí, že třeba týden nebo no, dílak týden to rozhodně není, že třeba nevyjde video. Ale tak doufám, že to nebude nějak zase taková velká ztráta, hlavně jsem vás chtěl teda informovat, abyste věděli a neptali jste se zase nekonečně v komentářích. Pravděpodobně tohle videjko zase smažu, jakmile skončí pauza, tak si myslím, že ho smažu, uvidíme, jak to bude. No a pokud byste třeba chtěli, tak se můžete podívat na starší videa, protože těch, nevím proč ukazuju tam, ale prostě těch starých videí je taky hodně, takže si myslím, že není vůbec problém podívat se na nějaký starší videa, pokud ode mě chcete něco vidět. Pokud chcete zazpomínat, nebo případně se zasmát, tak si pusťte i nějaký nejstarší videa, protože videí je na kanále přes 200, což si myslím, že je dostatek, řekněme, materiálu, nebo prostě něco, na co se můžete podívat. A tohle se by bylo teda z tohoto videa všechno, já doufám, že ne, to ani nemůžu doufat, že se vám tohle video líbilo, nebylo v ničem dobrý, neslo vlastně samý blbý věci a já se na vás teda zase těším za týden nebo případně za dva týdny a budu moc rád, když budete neustále podporovat, lajkovat, komentovat a hlavně odebírat a uvidíme se teda po té pauze, tak ahoj.